Takže čau, já vás vítám u takového rychlovlogu, nebo prostě jak to říct, ale prostě v dnešním vlogu si budeme povídat o mé tvorbě. Víte, že můj styl vlogování je takový jakýsi, že já prostě neukazuju a neříkám a teď jsme tady, jenom prostě třeba přidávám do videa krátké záběry, spojuju to s fotkama a takhle. Myslím si, že tenhle styl vlogování, spíš tvoření vlogu je netypický pro vlogy. A nejsou to zase až úplně vlogy, ale prostě tohle je můj styl. A doufám, že se vám můj styl vlogu líbí. Ale tohle je spíš zase takový jako kecací vlog, kde se tady tak trošku jenom procházím a povídám tady něco, takže tak. Jinak to se Agaria týče, tak bych zase někdy mohla možná v bližší době natočit. Pokud by se mi chtělo, tak Agario natočím. A možná, ale chci ještě natočit Slither, jo? To víte, co je, já prostě milion youtuberů to natáčelo a já poslední. Ne, tak možná takový ty méně známí to třeba netočili a ani to točit nebudou, nebo prostě já nevím, no. Ale vlogy a takhle chci teďka jako hodně vydávat. A s tím, že třeba i nějaké fotovlogy a takhle. A chci být na tomhle kanále aktivnější, ale chci se natočit jakože takové spíš krávoviny. Ale spíš jako ty vlogy, let's play, no. Žádný moc jako skeče, třeba jak bylo moje první video, jak to vypadá, když jdu ven, to prostě video o ničem. Takže teď si chci spíš zaměřit jako na takový ty, prostě samozřejmě jako každý youtuber chci zkvalitňovat svoje videa a vím, teď jsou to jenom začátky, teď jako ještě Bůh ví, co bude do další doby a chápete. Jinak pokud bylo videa kecací, tak jenom něco uvidíte, neuvidíte mě a vlastně mě neuvidíte v žádném videu, jakože můj obličej, protože za prvý se ukázat nemůžu. No, to je jedna věc. Prostě se ukazovat nemůžu, no. A za druhý bych vám připadala asi dost trapná. No a prostě tady prostě jako vysvětlení, proč se neukazuju. Takže pro dnešní video by to bylo všem. Doufám, že se líbilo. Možná se ještě třeba hodím pár fotek, nevím. Tak se zatím mějte a čusák!